Rekapitulace epizod 45 až 50, tedy akt 5. Připraveni čelit nelítostné poušti a vyrazit vstříc mnoha dalším dobrodružstvím, se stříbrné šípy sešly s Amrou Ozerem a vyslechli si, jaký úkol pro ně vlastně má. Zdálo se to být poměrně jednoduché. Zkrátka doprovodí pár obchodníků do města Kvivahatan. No a překvapivě, po cestě je skutečně žádné nebezpečí nepotkalo. Skupina dostala zaplaceno, koupili si velbloudy a vyrazili na dlouho očekávanou cestu do Al-Hadary. Ta už však tak snadno neproběhla, protože to by nebyly stříbrné šípy, aby je cestou něco nerozptýlilo. Naše hrdiny zaujal pískem téměř zasypaný chrám, stojící uprostřed ničeho, no a tak se rozhodli, že jej prozkoumají. Kromě zajímavé architektury a pastí však nic nenašli. A navíc se ještě museli porvat s několika obřími štíry a mumiemi, které jim zabili pár velbloudů a prokleli Efi. Na odstranění prokletí pak skupina využila své poslední přání od Džina Ruvéze, protože nechtěli riskovat, že by se Efi po jedné z náročných nocí na půšti už neprobudila. Cesta však pokračovala a netrvalo to dlouho a naši hrdinové skutečně dorazili k branám Al-Hadary. Tam na ně však čekalo další, tentokrát nepříjemné překvapení. Báhirova sestra na ně koukala jako na blázny a tvrdila jim, že Báhir se do města vrátil už dávno a žije tam normálním životem. Skupina ji naštěstí přesvědčila, že to je hloupost a že pravý Báhir stojí přímo před ní. No a rozhodli se porušit alharské zákony, vzít zbytek skupiny tajně do města a dvojníka konfrontovat. Ještě předtím se vydali prověřit Gruldanův úkol, ale zdálo se, že přišli pozdě. Ever, místo, na které je Gruldan poslal, bylo totiž před několika týdny od základu záhadně zničeno. Nastal tedy čas na konfrontaci dvou Báhirů. Dvojník, který Báhirovi ukradl život, skutečně žil u něj doma a dělal jakoby nic. Po konfrontaci se dokonce snažil Báhira přesvědčit, ať ho tam zkrátka nechá a jde zpátky cestovat. Báhirovi se to samozřejmě nelíbilo, a tak mu nezbylo nic jiného, než se s ním společně se skupinou utkat v souboji. Během souboje se zjistilo, že se muselo jednat o nějaký zvláštní typ džina, protože když ho porazili, jeho tělo se změnilo v písek. Tímto způsobili ve městě velké pozdvižení, no a skupina byla bohužel vyhnána. A Báhirovi bylo navíc řečeno, že už se do města může vrátit pouze jednou. A to jen pod podmínkou, pokud sebou přinese květinu lotusu. Po tomto podivném zážitku se skupina rozhodla následovat směr, kterým je vedl Idil. Aby toho však nebylo málo, ozval se jim Gruldan a zadal jim další cíl, tentokrát Tarken. To se ale naši hrdinové rozhodli nechat na později, i protože na cestě pouští našli další zajímavé město. Nekropolis Amenti-Hetep, do kterého je zahnala tehdy černá bouře. Skupina zjistila, že ve městě leží ostatky kouzelnice, která by mohla mít souvislost s geomágy. A také, že je město plné podivných gůlů, kteří vykrádají hroby. Jak je tomu u hrdinu zvykem, stříbrné šípy se rozhodly, že to nenechají jenom tak, no a pustili se do systematické likvidace o něch mrchožroutů. Tím se ale zapletli do něčeho mnohem většího. V nekropoli se totiž nacházelo stvoření jako z hororu. Nemrtvý džin s dlouhými vlasy a klouby navíc. Ten stál u velkého sarkofágu a zrovna dokončil jakýsi podivný rituál, kterým mimo jiné otevřel dveře do jiného chrámu. Dobrodruzi se tak s džinem a jeho gůly dali do boje a na pomoc jim přispěchal podivný spojenec. Z portálu totiž vyskočil muž se stříbrnými vlasy v černé kápi a představil se jako Falan. Společně tuhé nepřátelé udolali a Falan pak zahnaný do kouta vysvětlil, co je zač. Řekl jim, že se chystá na cestu do Farknaše, protože tam hledá muže jménem Lorfair a Pragor, které chce odstranit. No a proto hledá nějaké magické předměty, které by mu v tom dopomohly. Než ale skupina mohla nějak zareagovat, všimli si, že sarkofág, u kterého bojovali, je nadepsán Osma. A navíc je prázdný. A v ten moment se v hrobce objevila jejich stará známá, ničitelka Silverbridge, nemrtvá orčice.